Do kafe mlíko, na rakev víko. Tak právě tohle se už nějaký čas šíří mezi lidmi na internetu a po sociálních sítích. A tak jsme se v Tuna versus podívali na to, jestli je to pravda nebo nesmysl. A vy to uvidíte už za chvíli. Ty nejčastější obavy z kombinace mléka a kávy jsou, a já na to mám tady tahák, že může způsobit rakovinu tlustého střeva, vyřadit slinivku, zablokovat žlučník, způsobit nadýmání, silné bolesti, nebo také například cukrovku. Mě tohle téma zaujalo už před několika lety a tak jsem si do mého bývalého pořadu A dost pozval několik odborníků a všichni se jednoznačně shodli na tom, že je to úplný nesmysl, že káva s mlékem vám nic z toho způsobit nemůže. Může nějakým způsobem nám a našemu zdraví a našim životům škodit to, pokud pijeme kávu s mlékem, se šlehačkou, se smetanou? Tak to je určitě nesmysl, protože v podstatě ta kombinace je velice dobrá, naopak. Káva s mlékem je naprosto v pohodě pro naprostou většinu z nás. Škodit může samozřejmě káva s mlékem pouze tomu, komu vadí i mléko samotné. Jestliže nám mléko nevadí, nemáme na něj laktózovou intoleranci, alergii, můžeme úplně v pohodě tuto kávu pít. Nejenže nám káva s mlékem neškodí, ale naopak prospívá. Káva totiž obsahuje i prospěšné antioxidanty polyfenoly a díky mléku je náš organismus dokáže daleko lépe využít. Zažívací problémy samozřejmě může mít člověk, který, ať už to ví nebo o tom neví, má alergii, intoleranci na mléko, přesně řečeno na laktózu. V žádném případě to ale nesouvisí s kombinací kávy s mlékem. Kafe je v tom prostě nevinně. V jedné věci se ale přece jen káva s mlékem od té čisté černé liší, a to je povzbudivý účinek kofeinu. Pokud si dáme čisté černé kafe, tak nás nakopne prakticky okamžitě velmi rychle, ale jak rychle ten povzbudivý účinek přijde, tak také rychle odejde. Pokud si dáme kombinaci kávy s mlékem, tak ten nástup je pomalejší, pozvolnější, ale o to déle vydrží. A právě proto spousta Italů pije cappuccino ráno a dopoledne, tedy kávu s mlékem, aby jim ten povzbudivý účinek kofeinu vydržel co nejdéle i do dalších částí dne. No a odpoledne a k večeru si už dávají jenom čistou černou kávu, aby večer potom mohli v pohodě usnout. Tak milí přátelé, mlíka v kávě se prostě bát nemusíme a záleží jen na nás, jestli budeme kafe pít s anebo bez. A jestli se vám tohle video líbilo, budeme rádi, když ho pošlete dál a když nám dáte like nebo odběr. Mějte se dobře a za týden na viděnou.